Kotlářka, příští zastávka, Kavalírka. Kavalírka, příští zastávka, Klamovka. Thank you.
Příští zastávka u zvonu. Anděl, přestup na metro. Příští zastávka Zborovská.
Zborovská, příští zastávka Palackého náměstí. Palackého náměstí, přestup na metro, příští zastávka Výtoň. Tak já
jsem vybitý, nevím, kdyby to vydržet, ale teď jsem vyjel z toho spalečáku, odkud to jsem, takže jsem tramvaj přijel do Bodřany, z 21. do Bodřany. Jo, teď ti zavolám do Bodřany, jo? Dobrý, tak jo. A ty jsi s Elinkou nebo sama? A pak jsi pro Lišku, jo? Dobrý, tak já ti zavolám, jo? Pa. Dobře. Já jsem to, teď já teď jedu tohle, já teď jedu z toho. Takže teď jedu do toho chlapika. Ale já jsem v tramvaji, já jsem doma. Já nevím, Dáša taky není doma. Ne, já teď sedím, já sedím na paličáku, já jsem na výtojní. No, mám všechny papíry, ty nečáky. Můžeš mít jiný tramvaj na 17, jo? Jo, z 21. Ne, on mě ho dal. Sedni si, jo? Je špička, jo? A to máme v prvního záležitosti škole. Zastávka, Dvorský.
má třeba lety, že má možná povídal to se do 4 na vejdu, to nezvažně ceny dolů. Člověček platila jsem na těch 100 tisíc, asi 3,8, jedna z nich řekla 3,8, jedna 3 ceny. Na pokladně já se platila. A ta
zase přepytala. Kromě toho věděl do výroby krásně úspěšně, tak je vyzvěl na podniku spálení. Tak já mám, ještě jsem Zepovi nenapsala, že si to zaměřej, že mám nikoho telefonu. To počkám, až se ta baterka vybije, zabří, že nedobíjá. Jsem se ptá do kolika, do 15 a on říká, do 10% jsem doma. Jednou je tam možná jedna Janda někde viděla. No to je.
A pak tam zápětí následoval to, jak Martin volupával tu umyvačku. Je to z toho období, ale tohle to konkrétně tam asi ne. Ale je to prakticky z tohohle období. Martin se velmi angažoval v tom bytě, prostě pomohl všecko s tím, že nakonec jsem bytě jen dostal. Taky jsem se cítila Martinovi zavázaná, tak jsem mu přispěla při cestě na toho vypadání. Protože jsem na to, že to musím nějak vyrovnat, když se ten vál, mladej se vál, když to vidět. No, já nevím, že jsem mladej, jo, ještě je mladej. Tak když babička u 50 let, teď to má dojít pro mladý, tak mám opadně úplně zkrát mladý. Jo, že to, že to mladý, mám první, jo. Nádraží Modřany, příští zastávka Čechova čtvrť. Příští zastávka je na Znamení. Čechova čtvrť, zastávka na Znamení, příští zastávka, poliklinika Modřany. Poliklinika Modřany, příští zastávka u Libušského potoka. Příští zastávka je na Znamení.